jo, dobrý. Klenová požičí hradiště Týnec, Bukovsko, Těšiny. Počkej, obráceně! Nebo jestli otoč, Šáry, otoč! Rovně! Uno! Tá to bylo ukázko! To ti asi potom toky! Láky to byl zase. Doma musíš, Rudo, poslouchat ty, tady tě možná někdo občas poslechne. Zaber, Rudo, zaber! Dělej! 36. Můžeme? Jo, já jsem. Kolik? 36, 23. No, to už je lepší. Otočit! To ti může potom taky. Já si budu zkoušet. Jestli potom, děti si to chtějí zkusit, není problém. Já vám poběžím. To vařím. Nepomůžete ani člověku nemůžete. Ani ve tu poslední a pojď na druhou stranu. No opravdu tam není nic vidět. No vůbec, jenom to bylo před tím. Ani ještě kousek pojď. Pane Vávro! Mami! Pane Vávro, můžeme? Ty jsi měl taky vydružstvo, ne? Šáry! No, tady taky vydružstvo, ne? Ano, taky vydružstvo jedno. Jo! No, to daj. Drž si prostředek. Ne. Počkat! Čáry, přitač! Ale potom to je i pro děti, takže ne. Co? Tati, proto máme na zkoušku, to nemůžeme dělat jako děti potom. Ale jo, posuňte si to tady přičte. Čáru!
Pošleme ho. Ale já nevím, kam by Karel odešel. Dobrý. Ještě jsem tu zohlí, že tam nějaká ruka dětská pomohla. Mě? Jo. Ona to neviděla. Já jsem se viděla, ani neviděla. Vlani, dobrý. Jo. Kolik čas? Tady se jedná se. Volná je co přesně, jo? Jo. Jedna hořička pomohla. Vlastně přes. O... Tohle pozor. Vez si brýle. A to je jedno, ty stejně prd vidíš. Asi to šoupne. Přehoď ten dolní konec. Přehoď. Palaš. Dobrý. Ty nevíš ten souval. Žárko. Tati, a co my? Kdyby tě neporadil, pojď ten konec. Tak si tady bloudil do večera. Tačku, dáte nám to na čas. Chcete si to zjistit někdo zkusit? Počkej, Hradiště druhý. Jo, ještě Hradiště, tady máme jedno. To konec bylo to poslední, ale najít to. Tati, brejle! Dej mu brejle! Pojď, jdeme na dělat, pojď! Pojď! Takhle, to stará tady rejíš, já ti dám, amorče, to musím Počkej, já si beru šutu, bereš.
To mám dobře, ty musíš mi taky zkusit děti a vstupujte s ní. Já! Dospělých už nemají o zájem. Dospělých! Dospělých, ne děti, dospělých! Tati. Tati, no to si chce měřit u Ávě, ohadit si. Takže, no to je Lukošové. Takže, pojď. Běž, tam je kdo za to. V případě... Jak ti bude navádět? Během týdnu zjistí, tak je to liga, jo, je to vlastně, je to zasažený i červený šoce. Mami, Luboš si chce při to, tu hadici přeměřit u Ávě. Kdo? No Luboš. A já si dělám jenom ještě jenom prdá. Do jedný problém, do dvou. Tě vracím. No, časem se ho sami chcem upočátím útoku posledku. Tak já